myslím, že to šlo všechno hladce, ale co nám nepřálo, bylo počasí, protože v pátek, kdy jsme začínali, strašně svítilo sluníčko a bylo vedro, bylo 28 stupňů. Včera jsme přišli a bylo pro změnu 12 a foukal vítr a dneska teda je podobná zima, možná ještě větší a do toho jsme prší, takže jako pokud jde o počasí, strašný, jinak průběh v pohodě, myslím si, že nenastal žádný karambol a já za sebe jsem spokojená. Necelých 90 členů nebo 90 závodníků, je to víc než v loni. My jsme tady v loni pořádali stejné mistrovství republiky a letos jich ještě víc. No, nedělá mi to radost, radši bych byla, kdyby bylo tak, aby měli vysoké výsledky a mohli říct, jo, tak závěr sezóny a mistrovství republiky jsem vyhrál s tím, že jsem nastřelil, co jsem mohl a je to nejlepší výsledek sezóny, ale to se to teda nedaří a není to skoro ani možný. My jsme v loni zvolili úplně nový model a to je teda tady ta eliminace, kterou dneska natáčíme a přenášíme na YouTube a v podstatě si myslím, že už nevidím zatím novinky. To, co se střílí ve světě, tak jsme v malým přenesli do České republiky a to myslím, že je úspěch a jedině to můžeme rozvíjet dál. No. Já jsem spokojený, mě se tady vůbec nezdílo předchozí dny a dneska je to super. Vítr ovlivňuje hodně levou ruku a v podstatě hýbe s celým lukem, což je hodně nepříjemné, skrz mířidlo a tak. Střílelo se mě pěkně, i přesto, že se mě už v pátek zablokovali záda, takže jsem to měla takový bolestivý, ale dá se to zvládnout i přesto. Spíš ten vítr. Když jste zapření a chcete to prostě správně ustát, tak se musíte zapřít čím možným, a aby to s váma nepohnulo, protože jakmile to s váma pohne, tak mě to může lehko padnout dolů a propadnout se. Trošku jsem si říkala, že bych na té bedně přece jenom mohla skončit, ale nechávala jsem to všechno tak, jako kdyby, jak si každý odvede tu svou práci a povedlo se, štěstí taky, je v tom něco takové.